vás opět zdravím ze zavřeného docela velkého divadla. Dnes tady mám opět vzácného hosta. Je to ploštice Ruměnice z vaší oblíbené pohádky Ferda Mravenec. Dobrý den! Dobrý den! Dobrý den, vidím, že se usmíváte, to je dobře. Chci se vás zeptat, jak vy prožíváte tuto zvláštní dobu, kdy již tak dlouho nemůžete dětskému divákovi přehrát ten nádherný příběh o Ferdovi Mravencovi? To víte, je to těžké. Jsem matka, matka dětí, jenom jich je 5 a 30. No, školy jsou zavřené a je nutná distanční výuka. Musela jsem si od sousedů z paloučku půjčit veškerou elektroniku. Ale zvládám. Tak to je výborné, ale řekněte mi, jak můžete zvládat tolik dětí ještě na distanční výuce a nezbláznit se, že jste taková klidná. A vidím, že se udržujete, že máte sladkost. A promiňte. Promiňte. Omlouvám se. Vidím, že děti mají vždycky problémy. Jak... Já jsem se chtěla ještě... Já taky ty logaritmy přece nechápu. Myslím, že volá tam ten a ten asi... Ještě jsem se vás chtěla zeptat, co byste si přála do budoucna? Já jsem... Já... Otevřít školy, prosím. Otevřít školy. Ano, ano. Dobrá, tak já už nebudu zdržovat. Sami vidíte, že ploštice Ruměnice nemá času na zbyt, takže já myslím, že všichni vidíme, že ploštice Ruměnice by si hlavně přála, aby už konečně otevřeli všechny třídy na všech školách. Takže vidíte, než si uděláte 35 dětí, zamyslete se. Mějte se krásně, loučím se s vámi pro televizi docela velkého divadla Eleonora Bubláková.